Pokud chcete mít úspěšnou značku, tak jaké vlastnosti by správně značka měla splňovat? První je, že by měla být disponibilní, jinak řečeno, měla by být k dispozici. To znamená, že nemůžete mít značku, kterou už má někdo jiný. Zároveň i vy si musíte pochopitelně ohlídat, že vaši značku už vám nikdo nevezme, to znamená, je dobré si vlastně vaši značku registrovat. Potom za druhé by měla vzbuzovat pozitivní asociace. Možná si vzpomínáte, že například McDonald's byl hodně kritizován třeba Jamie Oliverem, což byl známý, nebo je to známý šéf kuchař, který právě tvrdil, že McDonald's nedělá zdravá jídla jakoby ve smyslu, že jsou prostě škodlivá pro lidi a tak dále a tak dále. To znamená, tohle to asi McDonald's úplně nepomohlo, ale na druhou stranu prostě takovéhle věci se jakoby můžou stát, jde vlastně o to, co to vaší značkou chcete říct, to znamená, co by měli správně lidé mít ve spojení s vaší značkou, když ji uvidí. U McDonald's by to asi typicky bylo nějaké rychlé občerstvení, které si vlastně můžete dát, je chutné a tak dále. To by asi McDonald's jako měl vyjadřovat. Tak, potom vyslovitelnost. Všimněte si, že značky jako Apple, Google, YouTube, McDonald's jsou velice snadno a jednoduše vyslovitelné a tím pádem jsou i snadno a jednoduše zapamatovatelné. Takže na toho si dávejte bacha, ať si nikdo nezláme jazyk, když bude vyslovovat vaši značku. Měla by být originální, to je jasné, to znamená, neměla by být jakýmkoliv způsobem zaměnitelná s jinou značkou. Potom dávejte si pozor na to, i jaký má třeba ta značka význam v cizím jazyce. Pokud budete lokální a budete působit třeba pouze v České republice, tak v pořádku, ale na druhou stranu, kdykoliv prostě ty produkty můžou začít odebírat nějaký zákazníci a klienti ze zahraničí, můžete navázat nějakou spolupráci nebo vy sami budete expandovat. Takže si dávejte pozor na to, co ten váš název může znamenat právě v cizím jazyce. To znamená, dřív, když se v podstatě jedna automobilka například vyráběla auto a to auto se jmenovalo Nova, což ve španělštině znamená nejede. Takže tam to začal být trochu problém. Takže dávejte si bacha na tyhle ty významy právě v zahraničí. No a potom jde vlastně taky o to, že ta značka, vy se jako můžete dostat do situace, kdy máte prostě firmu a vyrábíte různé typy výrobků. A ty různé typy výrobků by měly být takzvaně kompatibilní, respektive ty značky těch výrobků. To znamená, ty značky by jako mohly být, nebo měly být nějakým způsobem propojené, nebo respektive oni nemusí, ale často se to dělá, aby se jako využil takový ten efekt, že když člověk jako pozná jednu značku, tak pozná i tu druhou. Takže tohle to třeba dělá právě Calvin Klein. Jsem ho škrtnul, Calvin Klein, kde vlastně on ty svoje produkty, nebo konkrétně v tomhle případě parfémy, pojmenovává jako třeba věčnost, eternity, nebo obsession, posedlost, escape, únik. A vlastně lidi, když vidí ten název, tak rovnou vědí, ano, to je prostě parfém od Calvina Kleina. Takže tohle to jsou takové základní vlastnosti, které by ty značky měly být a opravdu je dobré si každou z nich takhle jako projít tu vlastnost, když si budete vymýšlet svoji vlastní značku a říct si, jestli ta vaše značka tohle to všechno splňuje.